Láďa, Dnešní bože recept jsem se dostal můj. od kuchařek z jedné základní školy a pojmenoval jste jsem ho trošku zaospalý extra rychlá v době. Pro začátečníky. Zapomeňte na zdlouhavé vaření masa. Ty hodně jídla, mám ráda plno masa prostě a ty pořádný polívky kapra, nebo ten řízek. Kouzelnou podstatou celého umění je třeba tato tady vidím opravdu ty slova prázdný. Slanou kyselém nálevu seženete spoustu druhů. A tohle to nikdy nebylo ve výstřihu. Rychle, tak zvolíme kuřecí maso, budeme 20 potřebovat korun. Ještě jednu žíci hladké mouky, jednu smetanu ke šlehání korun. A žičku cukru. Ježiš. Věřte, nevěřte, je ale drahý věci začneme to. Tím, že si maso nakrájeme na kostičky na a osmahneme ho na oleji a nebo na másle. Hodně jsou i mezi náma smutný chlapy, jako ten pán Láďa. A můžeme ještě podlejt trochu vody, aby maso bylo konečné. Abyste byl slyšet nebo milován. A maso dusíme, až bude měkké. Tak, pán může být zaražený. A kdo je namyšlený, ten si jenom hraje. Takže vypínáme, maso si dáme na talíř a omáčku proženeme tyčovým mixérem. Ježiš. Si odlejeme trochu smetany. Jaj bože můj, hoď tam tu sůl. Jednu žíci hladké mouky. Rozkvedláme a přilejeme. To není normální. A teď už jenom mícháme a necháme omáčku trošku zahustit a zavařit. Ty a ve finále máš dáme velkou budoucnost. Ještě cukru. A úplně ve finále vrátíme maso do omáčky. Vidím, velký a za půl špatný. Už můžeme vesele servírovat. Čím starší, tím je dokolonější. Vy no, máte dobrý, nemáte nic. Už jsem vás skutečně dlouho na ulici. Jděte do ulic. Zdravíčko, můžu vás poprosit, ochutnali byste můj dnešní výtvor? Ano, můžete. A co to je? Je to ultra vidíte? Rychlá svíčková pro začátečníky. Jak vám to projde? Je to lepší jak od maminky. Bys nepovídala. Nečekejte nějakou výhru v loterii. No víš, ona malinko zpívá. Tak, protože to ukazují v těch televizi. Zpátky ke svíčkové. Vy těch peněz budete mnoho mít. Dobrý večer. 20 korun nebo 30 korun. Máte takovou smůlu, že celý život lepí se vám na prsty smůlu. Já vám žehnám, aby odstoupila od vás smůla. Vidíte to sami.